Dobrý den, já jsem Nataša a tady to je moje sestra Noemi. Jak jste viděli, v předchozím díle jsme byli hnědovlásky, ale my jsme to už nesnesli, takže jsme se zase obarvili na blonděto. A no jak to mám říct? Teď vám ukážeme naše medaile, trofeje, prostě sbor dobrovolných hasičů SDH. Máme medaile a jeden pohár. Tak třeba za první místo v Rovensku pod Troskami jsem já vyhrála první místo, je to Rovenska. První místo a je dosti těžká proti nějaký plastový, je to pravý zlato. Pak tady máme za třetí místo z Rovenska pod Troskami. Vidíte? Tak tady je to memoriál. Pak tady máme Rovensko potom správně druhé místo. Tady máme zase třetí místo, ale z Dolní Brany, z fotbalového hřiště. Jo? Tak, tady máme taky třetí místo z Rovenska. Třetí místo. Je to taky pravý. A tady je z okresního běžení, kde jsme běželi 3 kilometry. Tak to mám taky z Horné Drání, třetí místo. Tak, tady mám ještě jednu. Akorát, jestli si všimnete, s korunkou oproti týdle. Vidíte? Tak to si vám ukázala je. No pak tu mám další medaily, taky z Rovenska. Tady je další. Z levé Olešnice, nebo Horní. A tady je poslední z Boskova. Místa. A mimochodem začali jsme soutěžit teprve v 8. A to jsme dvojčata. A teď vám ukážem náš největší trofej. Takže já jsem vyhrála trofej na taky. Čtvrtý místo. Je. A ten dostavec je ze Žuly. Tak, a teďka jsme se s váma chtěli rozloučit. Děkujeme za vaši podívanou a dávejte nám hlasy. Děkujem a nové čau!